Ahoj, vítejte u dalšího videa na mém blogu a YouTube kanálu Zahradník se baví. Já jsem Petr Zahradník a připravil jsem si pro vás tentokrát vylepšení pro tiskárnu Rebel 2. Bude se týkat držáků cívek filamentu. Tak pojďme na to. V sestavě dílů k tiskárně Rebel 2 najdete uchyt na filament, všichni ho dobře znáte, který ale nevyhoví pro všechny cívky. Je několik druhů cívek s různými průměry a třeba takovouhle cívku jednoduše do toho držáku neuchytíte. Proto jsem připravil několik držáků. Tady vidíte zrovna tento držák na tuhle cívku. A když jsem to koncipoval, když jsem navrhoval ty díly, tak jsem se snažil, aby bylo potřeba vždycky pouze závitová tyč, 15 cm dlouhá, a aby vzdálenost mezi konci těch úchytů byla vždycky stejná. To znamená, abyste mohli nasadit držáky na každou z cívek, jsou celkem tři varianty, a vždycky to tam pasovalo, nemuseli jste posouvat těmi nohami pro držák filamentu. A teď už se podívejte, jak jednotlivé držáky vypadají. Takže, tohle je největší, menší a nejmenší. Práce je jednoduchá. Vezmete závitovou tyč, 6 mm M6 a dvě matice. Nasadíte jeden držák, potom nasadíte vlastní cívku. Druhou stranu a zašroubujete matici. Takovýto držák už i s cívkou můžete jednoduše nasadit na držák filamentu, který máte namontovaný na tiskárně. Vidíte, že toto je nejmenší cívka a tohle je ta prostřední. Když se podíváte na ty tyče nebo na ty výstupky, tak vidíte, že vlastně všechny ty výstupky jsou stejné a bude to pasovat správně na držák, který máte na tiskárně namontovaný napevno. Jednoduše nasadíte, zavedete drát do trysky a jedete. Pokud se vám mé vylepšení líbí, jednoduše si modely stáhněte. Odkaz najdete tady dole pod videem. Licence je open source pro soukromé i komerční použití, takže bez problémů vytiskněte, používejte. Výplň stačí 20%, úplně bohatě, model bude pevný a lehký. No a to je pro dnešní video vše. Já se na vás těším zase příště. Tak ahoj.